Rychlý deploy strany chaosu, protože hrajeme Dawn of War, tak je možné umístit maximálně jednu HQ jednotku a až 2 jednotky z troops. Markant se teda rozhodl zatím nechat vše ostatní v rezervách a umístil jenom transport naložený 10 Chaos Space Marines. Předpokládám, že všechno ostatní je v rezervách a přijde v prvním kole, nebo zůstalo něco v Deep Strikeu například? Terminátoři a Lord zůstanou v Deep Strikeu. Takže jsou spolu? Ano. Jsou spolu, takže jednotka Terminátorů s Lordem, kteří jsou schopní se teleportovat na bojišti, zůstalo v rezervách a uvidíme, v které části hry se zapojí. Vše ostatní přijde na začátku Jakubova prvního kola. Teďkon je na Jirkovi, aby na to odpověděl svým deployem. Takže máme hotový i deploy Space Wolfů, stále platí pravidla Dawn of War, takže deploy před prvním kolem je omezený. Jirka postavil své HQ bojového lorda a vedle toho je desítka Greyhunterů, včetně Wolfguardisty. Mám takový pocit, že bys teď, Jirko, měl ještě dát Choser of Slain někam, ten ti chybí. A jak jsem se dozvěděl, vše z armády Space Wolfů přijde na začátku prvního kola Space Wolfů s výjimkou Speederu, který je v Deep Strikeu, a Scoutů, kteří jsou behind enemy lines. Což bude ještě docela velká legrace. Jirko, budeš se snažit ukrást iniciativu, nebo Jakub bude hrát první kolo? Nejde, aby Space Wolf se nesnažil ukrást iniciativu. Čorka, jedem. A je to moje. Jirka má symbol místo 6 pro kontrolu, je tam 1. Podařilo se jim dostat své pověsti zlodějů slepic a začínají jeho první kolo. Takže pohybová fáze Space Wolfů, jejich prvního kola. Vše, co mělo přijet v prvním kole, přijelo. Indikátor jel o více jak 6 palců, připravuje se na nějakou pozici, odkud může střílet. 2 Rina, jela jenom o 6 palců, nikde zatím nejsou žádné smoky, jakoby ochrana. Longfangové si popoběhli, předpokládám, že v průběhu střelecké fáze budou popobíhat dál, protože mají těžké zbraně, nemůžou teď střílet. Lord Veverka se vrátil kousek, aby se připojil k jednotce fenrijských vlků, což se mu povedlo. A jediný výpad dopředu je tohle Rhino z Huntery. Takže ve střelecké fázi střelby jako takové asi moc nebude, nicméně Jirka bude posouvat. Začneme střelbou sem, vyzkoušíme Priesta. Takže Priest bude se pokoušet sesílat blesky, takže jestli se mu povede nejdřív seslat, nejdřív jestli se ti povede seslat, protože můžeš si dát perily. Takže to se povedlo. Teď jestli dohlédne 2D6x3 palců a 3x3 je 9, určitě nedovídne. Jakožto má na to přehoz. To máme nějakých 9, 9x3 je 27, což by mohl být tady odsaď, takže tam je v dostřelu. Takže to se sláno, kolik vystřelí blesků? 1 blesk, zase na 2+, a netrefil, těsně vedle. Okay. Tudíž, co dál? Pohyby, když tak jenom tam naházej, přidej tam kostku, pak se tam pohneš. Takže tady ta jednotka o 1 palec, o 2 palce a flík zde o 1 palec, zřejmě se jim nikam nechce. Je to všechno? Předpokládám, že jo. Takže první kolo Chaos Space Marines, ne Space Wolfů, špatně to říkám. Tady je takový zvláštní manévr, Land Rider vyjel zády, aby se dostal co nejdál a přitom měl vchod připravený pro jednotku berserkerů, který se na konci pohybové fáze s Karnem, který se na konci pohybové fáze nalodí do transportu. Celé je to udělané proto, že Land Rider dle pravidel je dedikovaný transport Terminátorů, ale jeho soudružsky přenechali berserkerům. Defile přišel krátce sem, je to Walker, takže chodí jenom 6 palců, předpokládáme, že ve střelecké fázi se posune dál. Tady to Rhino se nikam nehlo,
což je zvláštní. Bude se ještě někam hýbat? Určitě. Bude ještě hýbat, takže se do toho pust, kam pojede. Na druhé straně bojiště přijelo ještě další Rhino z Chaos Space Marines. Takže tohle Rhino někam pojede, musí vyjet z terénu, takže jsme otestovali, zase nezasekle a někam pojede. Takže pojede o 12 palců. Natáčí se bokem a předpokládám, že přepravovaný transport v podobě desítky mariňáků bude vystupovat. Zkusíme se podívat na vindikátor. Jak vidíte, tak Dawn of War je někdy bývá velmi rychlá mise, kdy už v průběhu prvního kola se dostanou soupeři na velmi krátkou vzdálenost k sobě. Dá se předpokládat, protože desítka chaosáků si veze 3 melta zbraně, že se pokusí zlikvidovat vindikátor, který nemá vypuštěný smoky, tudíž to nebude mít žádnou pořádnou ochranu. Co dál? Nějaké rany, smoky? Během ještě pohybu berzerky se naskočí do Land Raiderů. Jasně, ty je tam pak přesuneš, tím se teď nezdržuj. Dostane smoky. Tady dostane taky smoky. To Rhino pro jistotu taky se zasmokuje. Z pohybu to jde všechno. Jdeme do střelby. Tak nějaká střelba. Tadyhle pán se zkusí zranovat. 3 palce. Kolik má dostřel ten jeho battlecanu? 24 palců? 72. Takže do střelby samozřejmě byl, ale protože stále je noc, takže by velmi pravděpodobně nedostřelil. Ostatní vozidla vypustili smoky, takže nebudou moc střílet, takže teď nás bude zajímat střelba z té jednotky. Kam budeš střílet, Kubo? Ty kluci si podívají na vindikátor, taky si uvidí. Může podívat, že rafinovaně jsou vepředu střelci z melta zbraní, aby byli do 6 palců a tudíž jejich protitanková zbraň fungovala dobře. Takže střelba 4x3, 12 palců. Jsou určitě v dostřelu. Jasně, teď otázka, jestli do 6 palců. První 2 ano, třetí ne. Dobře, takže první 2, zásah na 3+. Oba dva se trefili, ten třetí taky se trefil. Takže první hází 2 kostkama, protože to je melta zbraň, hodil 14, takže první penetrace, druhý. Taky penetrace a ty třetí, co bude jenom to 1 kostkou, to bude 12, to nestačí nic. Nicméně jsou tam 2 střely, které udělaly penetraci. Je to melta zbraň, tudíž AP1, budeme přičítat +1 kodu kostkou a uvidíme, co padne. 6 +1 je 7, to je definitivně exploze. Do kolika palců vyšlehnou palmeny? Do 1 palce, takže se nic nestane. Mám takový pocit, že to je ze střelby konec, žádné asalty nebudou, tudíž máme konec prvního kola. Jirko, začátek tvýho druhého kola, jak budou přicházet rezervy? Hoď prosím tě pro speeder, nejdřív speeder. 3, takže nic se nestalo, Skauti přijdou a teď musíme zjistit, na 3 plus přijdou odkud chce. 2 přijdou z té strany pravé, ze strany Space Wolfů a po pohybu se podíváme, co se stalo.